Dobrý odpovědné odpovědné a všichni víte. Omlouvám se na ty mikrofony, když se to bylo odbornější, ale někdy to našlo na záznam. Tak, vítám vás na termíně centra Pastelka a naši diskuzi, na naši diskuzi setkání Rodina Výši, které se udělali hlavně kvůli tomu, že nás zajímá oblast rodinné politiky, tak Výši. My jako rodinné centrum Pastelka se organizátoři ne této diskuze, ale jsme realizátoři projektu Práce Rodina který je podpořen Evropským sociálním fondem operačním programem lidské zdraví a zaměstnanost. A jeden z výstupů tohoto projektu je právě na koncepci rodinné politiky pro zkoušenou rodinu. A toto diskuzní setkání je samozřejmě spojeno nejen v předvolebním období, ale právě i s formou té koncepce rodinné politiky. Tak to je na úvod, abychom měli procese posunuli. Ještě vám zmíním, co se nám podalo, nebo je výstupu, který už hotový, my jsme udělali v rámci konkrétního projektu, dotazy po vaší přední spokojenosti všech svých vybraných aspekty života v městské části Brno Výše, který je se hlavnotí, kde jsme sbírali data a informace o rodině, které v Výši žijí, a i z toho výzkumu budou pro rodině které otázky, které nám pomoží. Tak teď bych chtěla představit sebe, které vyznáme, Jana Sejskalová, si dobře představit vás, a my jsme si tak jako ujasnili, že to tady je tady. Už jsme na té straně vítám pana Hrazíru z KDU ČSL, paní Kriškovu Hráčkovou tež z KDU ČSL, pana Borevského z KSČM, pana Břetislava Štefana z ČSSD, pana Moska ze strany STAN, pana Bartu, Bartu ze stejnové strany, pana Tomáška. Omluvila se nám, nebo na každém paní jste vás omluvila, jsem to nic nevím, jestli má přijít. Udělala účast od rezidentu. Má přijít. Za to tohle nevím, potvrdil účast na Tepal, který přijde pro něco později, protože má pracovní povinnosti. A jediný, kdo nám odmítl, tak ta strana Ano, která se omlouvá, protože expertka paní Jankou je nemocná. Takže jinak jsme v kompletním počtu a v kompletním obsazení před volbami. Ještě zmíním, že celý záznam budeme natáčet, podláme svou krásný krátky se tři naše webové stránky, takže nám až tak nevadí, že tady je taková komunitní účast, protože ten záznam má skutečně důvěry si to změří. Ještě vás poprosím, protože to z evropského projektu, musíme ovšem dělat dokumentaci, tak vás poprosím jenom pro zvětšení sdělení. Tak, my přistoupíme k našim otázkám a aby to bylo tak, že je ten, kdo odpovídá první, tak má největší nevýhodu, tak my vám dáme možnost bylo si vás pořadí první odpovědi, aby tak a první otázka, kterou jsme avizovali už v formáce, je, poprosím vás o krátké osobní představení a potom poprosíme vize a myšlenky vaší strany na následující 4 roky v oblasti rodinné politiky. Tak kdo má jedničku? Tak poprosím pana Borevského, je to číslo 1 pořadí. Ano, já jsem, děkuji za slovo, vybral jsem si jedničku. Takže dobrý podvečer. Já mám ještě nebylo zúčastnit takovou technickou
současně trošku stíženou pozici v tom, že jsem současně politikem teda celoměstský, takže vycházím z materiálu nebo ze znalostí toho, jak vlastně ta oblast, kterou jsme si tady vzali dneska do jako hlavní modelu diskuze, jak se pracuje s této oblastí v rámci Brna, a protože jsem měl tu čest zastupovat naši stranu i v minulém období i v kraji, tak něco mohlo mluvilo o té problematice v rámci řešení v rámci kraje. Já bych chtěl tedy říct, že v rámci Brna, napsal jsem si to vypověstvé, v rámci Brna existuje celoměstský dokument, který má název Koncepce rodinné politiky města Brna, a tento zpracovaná je pořád aktuální, do zpracovaná již v roce 2008. No a jestliže když je teda jednou z 25 částí Brna, tak samozřejmě si myslím, že to značně není platný i pro vyšení. Takže pokud jsem měl možnost nahlédnout do toho materiálu a jako zastupitel několikrát vlastně v tom současném kolegu, konečně si kolegu, kdy jsme se vyjadřovali to, co se podařilo, co se podařilo, tak si myslím, že vím, co, jak široká je vlastně ta oblast rodinné politiky nebo péče o rodinu, jak se to nazvala předtím. Proto těžké vlastně odpovídat, a jak jste říkala, v pěti minutách, co všechno jsme chtěli, nebo už jsme, na čem jsme se podělili, co jsme schválili, s čím souhlasíme, jak jsem si to spíš postavil jinak, jak jsem si řekl, dobře, rodinná politika má teda takové široké pole působnosti, zkusme si tedy říct, co rodinná politika není. Kde je vlastně ta odlišnost, co už do rodinné politiky nepatří. To si myslím, mimochodem, že to je jeden z těch důvodů, vlastně co to rodinná politika je, proč je třeba taková malá účast občanů, protože je otázka, jestli jsou všichni občané informováni o tom, co to rodinná politika je, jestli to bude, jestli nemají třeba jenom takovou představu, ano, to je zájem o úplnou rodinu, nebo nejen tomu vlastně jenom tu neúplnou rodinu, prostě tam, kde se objevuje rodina, my víme, anebo v tom materiálu koncepce rodinné politiky města Brna je zřejmé, že to vlastně není jenom rodina jako taková, je to v podstatě zájem, široký zájem o občana. Takže co vlastně do té rodinné politiky, do té většího rodinu patří? Já si myslím, že to je zvětšování, zvýrazňování, přednostňování skupinových nebo řekněme dokonce i individuální zájmu v politice proti tomu vlastně celoplošnému, celospolečenskému podporování vlastně všech těch zájmů aktivit a vlastně podmínek pro občany jako takové. Protože jenom na Mátkově jsem se díval, tak vlastně v Brně je rozdělená tato oblast do oblast služeb pro rodiny, služeb v oblasti školství, zdravotnictví, bydlení, dopravy, sociální služby, bezpečnosti. Takže to je to, co bych chtěl říct na závěr toho trošku filozofického úvodu, bych jenom chtěl říct, že co z toho vyplývá. Pro mě z toho vyplývá to, že vlastně bychom měli podporovat všechno, prospěšné pro lidi, prospěšné, chcete-li, pro rodiny, co vlastně nepřesahuje na určitý to optimum, nepřesahuje rámec, nebo nenarušuje, neovlivňuje, neomezuje ty dosahy. No, takže je otázka vždycky, nebo můžeme si taky klást otázku, vzájem
potřeba i propagace a rozšiřování a činění pro v té oblasti péče o rodinu, v té oblasti rodinné politiky, nepřehnali jsme třeba některou tu oblast a nedostáváme se třeba do té skupiny už mimo rodinnou politiku, nevypočilo to už z toho rámce a nedostali jsme se nikam jináčit. Na úvod jsme z nami podívali. Takže dobrý den, tuším, takže pět minut mám, ale tak rovina samozřejmě to je komplexní záležitost. Myslím si, že naprosto nemůžu odpovědět, když jenom teda tady vidím předpokládám malinky, vedoucí nebo zástupky ředitele, zastupky, takže co se týká oblasti vzdělávání, tak si myslím, že předškolní vzdělávání jsme pokryli. To, co nejsem se tuto pokryt se dostat našimi školkami, pokrýváme dotacemi. V tomto rozdílu budeme pokračovat, to znamená nabízení alternativních modelů výchovy, to především v smyslu podpora kroužků a občasných aktivit. Náš zájem se teď postupně, protože demokratická křivka je prostá, víme, že zájem naše školky bude ještě jeden rok, takový jaký je. Nicméně v tuto chvíli máme hotových oprav, v těch školek máme 6 hřiště opraveno, v přírodním stylu čeká na další 4 hřiště. To souvisí s kvalitou poskytování těchto zařízení příchodních dětí. Následně je potřeba utnout naše aktivity ke školám, tam si myslím, že došlo už nás čeká modernizace školy Horníkovy a pak se dostaneme na modernizaci nebo opět na Novolišínské, takže podpora tady těchto institucionálních zařízení. Pokud budeme mít krajní kvalitní školy, tak potom samozřejmě ředitel musí ukládat dále prostředky na opravy a na údržbu a na prostředky vzdělání. Zároveň s tím spočíváme, že podpora krajní dohoda spolku, když je to sportovní činnost, to znamená především skladiště, terén, kata a další, na kterých je spočet, tak samozřejmě tady ta podpora je zároveň možná a bude následně také uplatňována. To, co my uplatňujeme, je tato, blíží se to velmi kapitální platě, to znamená, že podle počtu dětí nebo mládeže do 18 let dostávají adekvátní částku veškeré organizace, které nám podávají seznamy. A nebo to dostávají organizace, které pečují naše čínské děti nebo občany a přímo nesmí být blížší, ale víme, že tam chodí, že někdo třeba z Jírovy chodí do Židenic a v našem případě to především Podolí, na Pasekla, na Debito, tak tady to se uplatňují tam. To je určitě jeden aspekt. To, co také je, nejsme schopni podchytit instituceny, ale dá se podchytit tu politiku, je to, že pokud víme, že nám to bude prudce poklesné fertilita, tudíž že nám poklesné neporodnost, tak v oblasti takové politiky bych rád za sebe mluvil, bych rád, aby se posílili skupinu přidělování bytů, a to především rodinám s dětmi, protože pokud jsme dobudovali kvalitní zázemí pro ty školy a školy, tak si myslím, že potřeba by to využili. Navíc dotace je počítána pro školné žáka, takže to je plné školy, což se projeví dlouhodobě, tak samozřejmě oni jsou dlouhodobější, oni se očitla manipulovat a cení, když máte školu prázdnou. Takže tam je ta podpora hlavně s dětmi v tom, že chceme umožnit taky přidělování bytů právě nějakým způsobem vyvažovalo, protože to je prostě křivku, která je velmi rozkolísaná. Co se týká v oblasti právě jako studentního věku, tak naším cílem dlouhodobě je to, když tato rada, která funguje, podporuje seniory tím, což je tedy nedostatečné, ale je tady podpora samozřejmě klubu seniorů Vyšeňských, což je úplně marginálie, nicméně to bylo časové držití důležitý, aby nám nezůstávali doma. To, co děláme v té oblasti bytové politice, tak pokud zůstane senior nebo seniori ve velké bytě, automaticky umožňujeme přestěhování do menšího bytu, případně na dále bezdomovní lidi. S tím souvisí poslední směřování Vyšeňské radnice, kam stejně každý z nás bude muset šlápnout, a to budování domova pro seniory nebo zařízení tohoto typu. Protože populační křivka nám říká, že v tuto chvíli je zhruba 23% občanů starších 60 let a tato bude narůstat a v Vyšni nemáme jiné zařízení, které by poskytovalo tuto péči o seniory nebo by komplexně nějakým způsobem bylo toto seniorů. Máme zde zařízení na Kováčkové, nicméně to je nedostatečné, je to nějakých 16 bytových jednotek, navíc a přidělově to je jako město Brna. Takže koncepce rodinné politiky je celkem jasná podpora, kterým bych se rád vybíral taky. Víc myslím, že nemám co říct.
jsme trojku. Z toho důvodu, že sama mám tři děti a žiju ve vícegenerační rodině.
dělala pohodlných organizací, které se podporují roky, ať už mladých nebo roky seniorů zabývají. Myslím si, že rodinná politika je takovou popelkou, protože je v podstatě velice těžko uchopitelná. Myslím si, že je to vidět z toho, že ten zájem ani z řad občanů není tak velký, což by mě třeba tolik nepřekvapilo, ale především třeba v politiku není ten zájem takový, jak by člověk čekal. Protože si myslím, že rodinná politika je takovým základem toho, aby obec fungovala dobře. Především třeba tady výšní, pokud nebudeme dobře a kvalitně realizovat rodinnou politiku, tak se nám může stát, že se ze sídliště stane jenom novozahárna, které nebude život. Protože tehdy, když rodinná politika dobře prosakuje všemi odvětvími, tak vytváří takové podmínky, aby rodiny v místě, kde je uplatňována, rádi žili, rádi přiváděli na svět děti, rádi děti vychovávali a rádi se starali třeba o své staré rodiče, prarodiče. Rodinná politika teda není něco jednoduchého, jedna nějaká věc, ale je to soubor různých opatření, které prosakují všechny možné odvětví a všechny možné oblasti, od těch hmotných oblastí až po ty nehmotné. Protože smyslem rodinné politiky podle mého názoru je vůbec posílit funkci rodiny, posílit takovéto povědomí o tom, že rodina, především funkční, z mého pohledu tradiční rodina, má smysl a že vůbec to úsilí a ta energie, která lidi, kteří o takovouhle rodinu ve svém životě usilují, tak je určitě stojí je nejen spoustu peněz taková rodina, ale stojí je i spoustu nervů, starostí, často zdraví, času. A toto, že má smysl, že to není zbytečné, že to není prostě ztrátové, že je to společnost oceňováno. A třetí takovou oblastí, která by ta rodinná politika měla ukazovat její hodnotu, tak je určitě mezigenerační soužití. Protože pokud se rozvojí vztahy mezi generacemi, tak to nepřináší užitek ani staré generaci, což je pochopitelné, ale nepřináší to ani užitek té mladé generace. Já sama nejen ve své rodině, ale i ve svém širším okolí vidím, že pokud se podaří dobře budovat mezigenerační soužití, to nesmírně obohacuje děti, a to nejenom děti malé, které samozřejmě babičku, dědečka mají rádi, ale i děti dospívající, mládež, protože najednou vidí, že ten život má i jiné rozměry a jiné aspekty, než jenom mládí, zdraví, energii, krásy. Tak tady to účinky rodinné politiky bychom my jako KDU rádi prosazovali v těch oblastech, které se týkají života všech lidí, ale já bych trošku oponovala tomu, že bychom se měli zaměřovat na podporu lidí jako takových, protože někdy ta potřeba rodin je trošku jiná než potřeba lidí jako jednotlivců. A ono je sice hrozně fajn podporovat lidi jako jednotlivce a určitě podporu potřebují, ale myslím si, že ne tolik jako právě rodiny, protože ty rodiny jsou na tom hůř, protože ty potřebují větší nějaký, aby je třeba ten stát nebo obec nebo městská část měli na paměti, že jsou potřební. Ty oblasti, kterých se měla rodinná politika týká, jsou například infrastruktura. Určitě hřiště, co o nich mluvilo už. Určitě dostupnost, bezbariérovost, přátelské prostředí, ta veřejná místa a veřejné místa, aby byly přátelské rodiny, to znamená čisté, bezpečné, pohodlné a přijatelné pro rodiny s dětmi i pro staré. Děkuji. Já děkuji. Teď já si položím jednu otázku a když si chtěla se to zeptat, tak teď když si po té otázce prostor, nebo na zájem jsem si tak chtěli nějak reagovat. Tak aby jsme si nepřišla, má někdo chodit nějakou otázku? Dobře, tak otázku položím.
já. Já vám všechny děkuji, otázka. A moje druhá, prostě konkrétní otázka je, jestli je něco, ale teďka skutečně konkrétně, no, co byste blížší, chtěli dělat pro oblast školství a vzdělávání, a myšlete předškolní vzdělávání a základní vzdělávání, to znamená na základní školy. Takže jestli je něco konkrétně, no, co by vidíte blížší, co by se dalo v této oblasti udělat. Děkuji. Změníme akorát odpovědi a budeme tak postupně, takže to bylo jedničku tak vám. Takže ty konkrétní projekty, je to především končení na pyramidální výchovy v mateřských školkách, to znamená příštěch v mateřských školkách. Co se týká pedagogických jakoby svazí, tak do toho nemůže městská část země vůbec zasahovat metodice, které poskytuje město Brno. Co se týká základních škol, co to především vybavení škol, oprava prostředí, tam v podstatě teď se dělá nové řeště na Masarykově, nové řeště na Volčínské, to znamená to základní těch škol, teda prostě konkrétní. Co se týká základních škol, tak se snažíme nějaký způsob síťovat s tím, že tam potřebuje komunikace tak, aby se netříštěly prostředky finanční, že každý rok má jedna škola trojí. To znamená, že neinvestujeme do všech škol naraz, a když se nekonkurují v jednom městské části a jednom městě, naopak si projekty podporují a každá ta škola má prioritu. Tohle se týká i samozřejmě Horníkové, kde v příštím roce budeme se ucházet o projekt zateplení, to jsou ty pevné projekty. A bavili jsme se s řediteli základní školy, kde se jdeme se vydat dál. Tedy konkrétně, protože si myslím, že nějaké navýšení finanční bude nejenom ze státního rozpočtu, kvůli počtu žáků, a to bych chtěl doplnit pana Mertu, myslím, pana Noska. Samozřejmě, že když jsme udělali školu, tak jsme si spočítali kapacity škol, jsme následně neomezovali tohle školu. Takže, když se týká podpory, tak my jsme se dohodli, nebo předběžně jsem o tom jednal se především čtyři řediteli, že bychom navýšili rozpočet na vzdělávání zhruba o 340 000, a tyto finanční prostředky by nebyly účelové, to znamená, že máte peníze, nevím, co chcete, ale rád bych věděl, jak se nebudou vydávat. To znamená, že třeba pan Novák řekne, ano, my jsme chtěli tyto prostředky podpořit spole. Pan Záležák řekne, že se specializuje z dlouhodobé jazyky, takže si chceme podporovat jazyky. Aby nám v podstatě na práci řekli, kam ty peníze budou, že nebudou jako vysvětlovány třeba nejen provozní náklady. To je, co se týká základních škol. Ještě doplním sportoviště, samozřejmě v roce 2010 to je to sportoviště, kdy jsou zvýšení 3, poslední otevřené je na Fajanové a to, co nás čeká za 90 dní, tak je velké sportoviště v Rokli, kde je to více generační, s tím, že tam je od 3 let nebo 6 měsíců až po seniory, nebo je tam taková posilovna pro seniory. Tak, završuji. Děkuji, vypadá to se, jak je Vlka. No, otázky slova. Já si myslím, že, jak jsem tu vykladně řekl, pokud my úplně chceme dál podporovat svou aktivity, podporovat na zahřiště, a tak se mi trošku chceme ještě provodit na taková multigenerační hřiště, aby to nebylo jenom a oblasti myslím, že i obsah toho školství.
předškolního a školního vzdělávání, které je vyšší rodičům nabízeno, protože každá rodina je jiná, každá rodina má své představy pro to, co od toho školství očekává a každá rodina by si tak vyšší měla najít to, co jí bude sedět a co jí bude vyhovovat. To znamená, pro mě tam důležitá je podpora pestrosti toho vzdělávání, umožnění vzniku třeba nových nějakých alternativních škol nebo podpora těch, které tady jsou, ať už jsou to mateřské školy nebo školy, a samozřejmě důraz na kvalitní vedení těch školských zařízení, protože bez kvalitního vedení můžeme mít krásné budovy, dobře vybavené, dobře opravené, ale stejně ten přínos pro děti a pro žáky bude malý. Děkuji a poprosím potom pana profesora. Děkuji, já jsem si ten svůj úvod úmyslně dal tak, jak jsem si dal, protože se domnívám, že vlastně, když si potom dostanete k tomu našemu, který je třeba volenému programu, tak jak bude rozšiřovat, tak zjistíte, že vlastně, a máme to teď zestručit, tak vlastně chceme se jako komunistická strana, chceme se zapojit do plnění, respektive do rozvoje, rozvíjení nějakého toho uceleného programu péče o rodinu, tak jak tady vzniká, respektive existuje, nejenom, jak už jsem o tom mluvil, v rámci Jihomoravského kraje, Brna, ale i Vyšně, chceme hlavně podporovat jeho masové užívání, chceme vlastně, a to je, si myslím, že hlavní náš úkol, trošku usměrňovat a držet, aby se nezvýhodňovala jedna oblast proti druhé. Vy jste tady řekli jeden vedle druhého, co všechno do rodinné politiky péče o rodinu patří, z různých stran se hodnotili, co všechno byste do toho dali. Ale já třeba jako člen finančního výboru Vyšně vím, že to velmi odvisí od toho, co vlastně jako co se týče finančního zabezpečení toho, co si vlastně dáváme, co nám třeba umožní město Brno nebo Jihomoravský kraj, nebo jak ten kolega hovořil, třeba i ty grantové projekty. Není to jednoduché vůbec, se pokusil o grantový projekt, není vůbec jednoduché a myslím si, že získám prostě na cokoliv a okamžitě grant. Takže je potřeba si říct, ano, jsem pro, a teď bych mohl vyjmenovat všechno to, co tady jste vyjmenoval, plus něco ještě dalšího, ale já si musím říct třeba, když tady kolega hovořil o tom, že chceme posílit oblast školství, nebo tady kolegyně o další finanční prostředky, tak já si musím, protože říkám, jsem v tom finančním výboru, musím si říct, a na úkor čeho? Na úkor které oblasti? Nebo jakým způsobem? A to si myslím, že to je vlastně politika, protože jinak neznám mezi náma, mezi jednotlivými politickými stranami, když se podíváme na ty předvolební materiály, tak všude vlastně se skrývají jednotlivé dobré úmysly, které samozřejmě budeme podporovat. Ale otázka je, jak do toho jde, do jaké míry všechno to, co tady padalo, se dá. A já si myslím, že to je ten úkol, na které se potom budeme muset v rámci zastupitelstva sjednotit a shodnout. Ne na tom, co bychom chtěli, ale v jakém podílu, s jakým finančním přínosem nebo příspěvkem a na úkor čeho toto můžeme dělat. To je potom podle mě naplňování toho programu té rodinné politiky. Děkuji. Já děkuji. Peníze jsou nesmírně důležité, potřebné, bez peněz se nedá spousta věcí realizovat. Nicméně mnoho věcí, které se týkají rodinné politiky a třeba toho té oblasti školství, o které jsem mluvila, tak je v prvé řadě o prioritách a o promyšlenosti těch různých opatření a postupů, které se dělají. Já ještě v době, kdy jsem se pohybovala v organizaci, která se poskytovala služby rodinám, tak jsem často jednala na obcích, představiteli obcí
a oni vždycky byli strašně zaražení, že řekli, no ale my čekáme, když řeknete, že chcete nějaké finance. A my jsme říkali, ale jako ty finance nejsou to nejdůležitější. To je o vašich prioritách, o tom, jak se na to díváte, a jestli opravdu si uvědomujete, že ty rodiny potřebují podporu. A pak se dá hledat cesty a umění člověka až překvapí, že ty finanční prostředky se nemusí nějak nekonečně navyšovat. A taky jsem mluvila o tom, že potřeba ty opatření třeba do budov a do oprav a do investic v těch školských budovách mít promyšlené. A pak jsem si jistá, že nebude potřeba být finanční prostředku, ale možná tam byly úspory. Tak úplně jednoduše, já si myslím, že se navýší. Dokonce se dokáže představit, že se peníze vezmou, tam je potřeba říct, že jsme v roce 20 na služby, všichni společně na svorně, tak jsme každé škole vzali 40 tisíc. Tudíž bylo to prostě cílené, aby se zjistili, jak se vlastně to školy financují, takže ty mění prostředky tam už jednou byly, a teď to, co říkala já, že to prostě vrátíme, ale že si je tam budou. Jsme na to všechny dál, mají víc dětí, a samozřejmě mají potřeby, které jsou naplnit, to znamená, že to už je další. Co se týká projektu, to bylo vlastně paní Kluťová, tak další problém je, že na třech školách ještě 19 psychologové, kteří by financovali vysokostejně, a v tuto chvíli tento projekt padá. Na to školní psychologové tam, kde jsou, tak po něm chcou přijít, a pokud chci něčeho zaplatit, tak ty peníze musí dát. Takže o to není, o to mají navyšování, o to, že se to nepřemýšlelo, ale je to o těch požadavcích, které vypadou na ředitele. Co se týká toho zázemí, já si myslím, že to je právě to, kam jde trvácí 90% městských škol je v tom, a to myslím v rámci Brna, že mě nechá zřizovatel platit veškeré drobné opravy nebo větší malování počítaje po opravu bazénu. To, co říkám, tak můžu říct, že v této chvíli dokonce a paní Kráčová to ví taky, možná v tuto chvíli to nevíme, tam Borecký, přesně víme, kde peníze se nachází a kde se vezmou. Co se týká financování a dalších věcí, tak tam ještě na slovo výrazně zlepšení před 3 roky, kdy skutečně, a to bohužel musím zdůraznit, že často to bývá velmi složité vyjednat podporu, ať je to ze strany města, určitým školám. Nicméně, pokud městská část volí strategii, že třeba polovinu projektu zaplatí sama, tak se daří financování těch projektů a dostat z města víc peněz, než když řeknete, zaplatilo město celý. Takže ty prostředky tady jsou, a poslední dobou se nám daří zapojit i Jihomoravský kraj, a to konkrétně na projektu bazénu na Holcové, kde jsou to 3 miliony. Děkuji. Já děkuju. Já teďka půjdu se pan Borecký a já bych chtěla představit panu Svobodovému. Děkuju a budu se toho držet. Já bych chtěl repliku k tomu, co tady padlo. Souhlasíte s tím kolegy, měli všechny na operězi. My jsme třeba jako zastupitelstvo Líšně velmi usilovali o to, aby se zklidnili vztahy a zlepšili vztahy našich příspěvkových organizací, co v Líšni máme. To si myslím, že je taky zásluha nás všech, co jsme zastupitelstvo, že se to podařilo. A jenom jako ta replika je to, ale když se podíváte na rozpočet třeba kulturního sektora, tak jsem zjistil, že jsme mimo jiné přispěli i vyšší částku finanční, než tomu předcházejícímu vedení jsme dávali. Takže ne, že to není o penězi, ale ono je to jenom o penězi. Já si dovolím reagovat na to, že my skutečně to, co jsme ti uživatelé jiné politiky, tak nádej hlavně o to, aby vidět, jak musí nám jdeme. Že ta podpora je taková, tím pravdu je to o penězí, hodně je to o penězí, ale my hodně potřebujeme vidět, kam jdeme a kam kráčíme, kterým směrem. Tak a já to uprosím toto téma, já říkám paní Svobodovou za ODS a poprosím ji, my jsme určili jednu otázku, aby se představili a skutečně si řekl, co strana bych chtěla na následujících 4 letech udělat. A pro vlastně rodinné politiky a pak tato ta otázka, kterou jste přišla, tak bylo jaké konkrétní kroky v oblasti školství, než toho předškolní a základní školství, také možná Svobodovky. Tak já bych vás chtěla pozdravit, domluvám, že jsem přišla pozdě,
Já jsem teď řekla radní v už druhé období a možná specializaci bylo právě školství a kultura, takže si dovolila tomu říct pár slov. Především tady všechno souvisí se vším. Takže nejen tady ty školy, ale bydlení, infrastruktura, parkování, zdravotnictví, volný čas, to všechno prostě souvisí se vším. Já myslím, že v poslední době byly největší problémy vlastně v tom předškolním věku, to znamená, že velká demografická křivka, hodně dětí, na které vlastně publice chystá, bylo připravené, že prostě generace populace uzavřených dětí měla spoustu dětí, které nebylo kam umístit a mluví se prostě o dostatku míst ve školkách. Ano, ten problém se nám přesune se nám na školy. Já si myslím, že základní školy to zvládnou, ale potom asi nastane další problém a to bude školství střední, který si myslím, že to opravdu bude asi těžký oříšek. Proto v případě si myslím, že by bylo potřeba podporovat i učňovské školství, je tady v okolí spousta továren, které určitě by potřebovaly kvalitní, kvalifikované síly, které by se potřebovaly vychovat tak, aby se absolvovali nebo absolvovali moderní technologie a aby to bylo přínosem. Tady máme vlastně vyšší soukromé školy, tak si myslím, že to zase dopadne tak, jak vlastně se kromě školkám, které budou potřebovat, vlastně ty rodiny budou potřebovat asi zadotovat, aby vlastně byly uspokojeny potřeby té mládeže. Já si také myslím, že by měly pokračovat projekty nebo měly by se přidat finanční prostředky na ty pracovníky jako psychologi nebo pedagogické specialisty ve školách, které by se věnovaly třeba dětem, které mají nějaké pozornosti nebo něčeho takového. Si myslím, že to pořád chybí a protože to není součástí školství, to je velká chyba. Jsou tady taky spousta dětí, které třeba potřebují brát během dne léky, že mají třeba diabetes nebo prostě potřebují na uklidnění nějaké pozornost, tak potřebují brát léky a vím, že to učitel třeba nemají v popisu práce a že je v sousedních zemích nebo na Lampáře, že zvykle je zvykle, že takový nějaký pracovník existuje, který prostě toto má na starosti, nebo odpovědnosti učitele, u nás jako dbat, nebo prostě dávat, podávat jiné výuky léky. Co si myslím, že nejsem si teď jistá, že to probíhá v nějakém masovém měřítku, ale bývá okolo ve školách dříve, na možná základní školách okolo postupně, a to je protidrogová politika. To si myslím, že by to potřeba, pokud to tak není, tak znovu obnovit, protože bohužel tady mám feedback tady z blízkého okolí, nebo prostě, že prostě počet drogově závislí velmi mladých lidí, jako konkrétně tady naší městské části. Co se týká školy, tak bych podporovala vzniky těch menších skupin a hlídání, tak by to obvykle prostě i někde jinde. Já hodně cestu a vím, že třeba matky ve Francii chodí právě do práce už půl roce a musí vlastně si najít hlídání a využívají právě těch dětských skupin, kde prostě nějaká maminka prostě hlídá 4 děti a dostává za to finanční prostředky. Vlastně nemůže placena od těch rodičů, ale i na podporu od státu. Jo. Dobře, děkuji za pozornost. Tak tímto bych školství, oba školství uzavřela. Jestli ještě nějaká otázka. Tak ještě povídejte. Můžu zase říkám, ano, je to dobrý, když jsme třeba v předcházející volebním období jsme si uvědomovali, jak je důležitá problematika do školství, je školství, takže jsme na úkor zase, na rovinu říkám na úkor jiný, jsme vlastně zvyšovali rozpočet a jsem rád třeba, že v tomto volebním období se vlastně zastupitelstvo zhodlo na tom, že třeba ty finanční prostředky získané z nájmu zase budou na zpátek do bytové politiky, nebo do bytů, do opravy bytů. To je taky přece součást rodinné politiky. Takže to je to, o čem jsem mluvil. Ne, že bych byl proti školství, ale prostě vždycky
vždycky volný čas. A teď ten volný čas jsem myšlela, že je pomalé na těch větší děti, juniory, klidně můžeme mluvit i o seniorském volném času. A potom po případě, jestli je oblast volnočasových aktivit, po případě organizace, kterou by byste přednostili tady vyšší. Takže jasná otázka. A prosím, pořadí odpovědí bude pan Nosek začínám. Já všem kolegu. Pane Našku. Já nejsem odpovědět na všechno, ale tady tohle si myslím, že je náležitost generace internetu. Myslím si, že tady se dá obrovský potenciál tento. To znamená, jako rodič je vidí prostě technický problém. Spousta škol vydává rozhody nějakým způsobem zpracovaný, potom se dostanou volné, nějaké volné hodiny, to si rozhazují na technické hodiny, ale takové iniciativy všechny. Perfektní určitě, ale zasahuje to nejmenší na různý doznáří, no, to už dávno lidová škola mějí na své rozhodky den. Takže já bych viděl první ujednotit, no, pokud si chce ujednotit tady tohle, ten internet bych k tomu využil, samozřejmě by to bylo přístupné, aby se dalo někam říkat, to si myslím, že by nebyl projekt ani za moc velké peníze a každý by se na to mohl podívat. A pokud se podaří aspoň tohle, tak si myslím, že další krokem tady takového portálu, portálu na nejčině nebo něco takového může být další integrace dalších věcí. Takže děkuji. A ještě si jenom tu oblast, jestli nějaká oblast, kterou byste upřednostili v rámci volnočasu potřeba do organizace? Já si myslím, že ještě upřednostíme nějakou konkrétní oblast. Já bych byl spíš na základě každého projektu, bych volil, jestli to má přímo pro občany ještě. Děkuji. Tak, další to bude odpovědět, který mám rád šlo. První otázka byla koordinace, že? Jak byste podpořili koordinaci nebo komunikaci? No, já tady v té koordinaci těch jednotlivých organizací nebo aktivit občanů vidím velký potenciál v příspěvkové organizaci kulturní centru. Kde si myslím, že kulturní centrum by v žádném případě tady nemělo fungovat jako konkurence těchto organizací, ale naopak by měla být tím, kdo doplňuje to, co třeba nejsou schopni občané svou vlastní aktivitou si tady zorganizovat nebo zajistit, nebo nejsou schopni zajistit jiné organizace, ale současně by měla vytvářet podmínky nebo pomáhat těm organizacím, aby o sobě navzájem věděli, aby se třeba propojovali v nějakých celoměstských aktivitách a vytvářeli právě spolupráci a koordinaci. Takže jako příspěvkovou organizaci k tomu vidím, že by mohla v tomto samozřejmě angažovat. A co se týká podpory nějaké oblasti nebo organizace, tak tam si myslím, že právě ta rodinná politika má obrovský potenciál v tom, že pokud bude takto uplatňována v rámci zastupitelstva přístupu k podpoře organizací, tak pak se to projeví v nějakých kritériích a v nějakých kritériích, podle kterých ta podpora bude přidělována. Protože já si opravdu myslím, že pokud jsem mladý, svobodný, pracující člověk, tak nechápu, proč by mě měla obec podporovat v tom, když si půjdu zacvičit nebo půjdu do nějakého kroužku. Ale pokud jsem senior, starobní důchodce, nebo pokud jsem rodič s jedním, s dvěma, s třema dětma, případně jeden z rodin na rodičovské dovolené, tak tam vidím právě to, že by obec tady měla pomoct a měla by vytvořit podmínky a podpořit organizace, které pro tyto cílové skupiny dělají nějaké aktivity, aby právě tyto cílové skupiny mohly aktivně žít, sportovat, bavit se, dělat prostě jakékoliv aktivity, které by chtěli dělat a ta finanční bariéra by třeba pro ně byla taková, že by je dělat nemohli. Děkuji, poprosím pana Obrovského. Tentokrát se pokusím stručit to, co na odpověď na první otázku.
všech občanů, jednotlivých občanským aktivitám, ať se teda domluví a záleží to, je to postoleno. Co se týče upřednostňování, já jsem sice jednoznačně na začátku řekl, že si myslím právě, že s tím upřednostňováním bych byl opatrný, nicméně, abych uvedl konkrétní případ, tak mě třeba alebo zkonkretizoval, jak si představuju, že chceme my jako naše strana podporovat ty věci v té aktivity, v té oblasti rodinné politiky, tak chci třeba uvést to, že se vůbec nebráníme tomu, když tady byl nápad a vznikl zájem třeba o vybudování v zimě, vybudování ledové plochy, zjiště, tak vůbec se třeba nebráníme tomu, aby to provozoval, aby to bylo třeba v rámci Salesiánů. Možná to zní z naší strany divně, ale je to tak, prostě nebráníme se, je to potřeba, chápeme to jako vstřícnost pro to, aby se naplňovala celková koncepce, čiž to je naše představa. Děkuji, předám slovo paní Svobodové. Děkuji. Já jsem tady šel výšině hodnost pro hodnost té aktivity opravdu hodně prostoru. Víme se v posledním odkazování období, kdy zabývali analýzou především činnosti kulturního centra a to z hlediska toho, že vlastně tato instituce byla napadána, že není patřičně využívána, tak to si myslím, že se celkem nějak rozklíčovalo a že tam došlo jako k velkému zlepšení. Jinak si myslím, že by mezi sebou měly ty organizace jako Slezsko, Thank you.
zvyšovat ten zájem těch, nebo zájem těch roušek a vytvářet si pestrost, protože než to mám vidět. Takže to je asi ten pohled, já tu cestu tady v tomto synergii nebo to propojování především vidím toho potenciálu toho kulturního centra. Jinde ho nevidím, a myslím si, že by to ani nemělo ten logiku, protože kulturní centrum je zřizováno součástí a mělo by to dokonávat. Co se týká organizací, které bych vyvíjel, tak to je hrozně pragmatické, městská část zároveň dotací a tři dobré organizace čerpají jenom městě. Je to SK Líšeň, Salesko, Sokol. Jsou to prostě největší organizace, prostě to nejvíc služeb, nejvíc kroužků, nejvíc sportové aktivity, takže tyhle ty organizace samozřejmě, a ne proto, jak jsem měl právě o podpory, poskytují vyžití, tak si myslím, že je za to, stojí za to, je podporovat. Ty ostatní z pohledu těch financí jsou úplňkové, ale přispívají té pestrosti, která se je. Děkuji. Je někdo, kdo se na tuto oblast reagovat, jakkoliv zdavu? Přesuneme k čtvrté otázce a tam konkrétně úplně jsou otázky nebo nápady, které vychází z toho našeho průzkumu, který opět cituji. A jsou to nejčastěji opakované podněty obyvatel, obyvatelské rodin, kteří vyplnili ten dotazník. A jsou to tři krátké otázky, na které a tak ptáme se spíš na to potřebu.
Děkuji, poslední věci při experimenty na právnici. No tak to považuji za naprosto tragédii. Myslím si, že to je něco, nad čím je potřeba hodně pracovat, hodně se na to zaměřovat. Je to, nemyslím jenom problém tady Líšně, ale obecně problém tady v naší republice, kdy jedna věc je zajišťovat pravidelný, pořádný, systematický úklid, který musí být nějak promyšlený, dobře smluvně ošetřený a zároveň vytvářet a pořád pracovat na tom veřejném povědomí, že je to opravdu ostuda, pokud za sebou nechávám takový nepořádek, nebo pokud můj pes nechává za sebou takový nepořádek. Já bych tady ještě doplnil za KDU pár těch bodů, co se týče bazénu. Tak ten provoz si myslím, že si dokáže a vyzbírají to, tak bych si dokázal představit, že by měl být i nějaký postup.
Děkuji, pozdě, pane Štěpane. Děkuji, pane. Samozřejmě můžu tady říct, že to je všichni super, kolikovat chci bazén, nic jim si nepřeji, když bazén, ale mám 80 milionů dostat, možná si že na nějakých 25 víc milionů jako provoz. Každoročně se nám to tady neseženeme. Tam je obrovský problém, že to je celá část, kterou se dává městská část, jako celé do školství, do všech mateřských školek a do škol. A jestliže mi někdo, jako bych řekne, že městská část se má provozovat, to jsou jeho zné, tak je to prostě nesmysl. Je tady určitá varianta, a ta varianta by mohla být, kdyby se již osamostatnila, pokud má bazén třeba 10, protože mě to zkoušet z 20 milionů, teďka má rozpočet 150 a prostě jako bazén není možný. Reální jsou to zkušení útá. Takže to je bazén, co se týká věcí. Já jsem vám strašně mluvil, buď to jsem konzervativní a bylo nejedný. Já si myslím, že dítě má být matky a myslím si, že skutečně musí být jenom ten velmi výjimečný příklad, že se umístuje dítě mladší jednoho roku, případně dvou let. Musí být důvody velmi závažné a to si myslím, že jsou právě ty zdravotnice a třetí sestra, protože tam je to péče trošku jiné. A úplně přesně si nejsem. To, co se týká dětí dvou a starších let, tak standardně do naší potestí školy umístujeme. Jestli prostě nemám nějaký strach a nerad bych, nebo myslím si, že to není úplně ideální, myslím, co to týkalo. A poslední byla ta čistota. Na čistota. Já děkuju kolegům, že byli kolegům na čistota, je prostě problém. Ono to je jedno to, co říct, co tady zaznělo, ono to těžko není jenom respektování, ty pejstaři jsou tu výstupnice hledat městskou policií, která je možná říká, neumí, prostě jde se nima, říká, že to nejde, se dohádej, není tam vlastně absolutní žádný respekt, není tam vůbec, jak by to nedokázalo, je to nějaké mocně nemocně a možná je se to tomu ve všichni skoči žijeme a všichni žijeme. A teď je velký problém, jak ten policaj dokáže, že ten exkrement je tam skvěle, skutečně k tomu sobě. Je to velmi složité a jedině asi nějaký odběr a takhle ale nemůžu se dostala představit. Takže tady to je to hodně o ukázanosti a neukázanosti těch majitelů těchců. To, co teď, a to, co myslím, že můžu říct, se nám stává častěji, a proto to kontrolovat policie, tak pokud máte vstup, tak respektujte vyhlášku, to znamená návodníku nebo košík, protože to se bude teď kontrolovat. A co u klice týká, je to opravdu problém, protože když to neudělá ten majitel, tak nevím, kdo to udělá. Samozřejmě první věc to může například firma, která seká právu, tak potom se zase představíte, kde všude skončí, tady to přijde. Co se týká tady v této oblasti, tak rada přijala opatření v tom smyslu, že peníze, které jsou vybrané na poplacích na psy, to tady hodně bych se toho uchází, nevím, kolik si myslíte, že vyšší psů, ale je vystavený těch 700, to je poměrně malé číslo. Takže ty poplatky se nejdou a veškeré finanční peníze jsou reinvestovány zase na psy. To znamená, že jsou to budoucí výběry, kde primárně chceme, aby pokud je nutíme, aby vodili na vodítku, čeho se slibujeme to, že když ho máte na vodítku, tak potom jste schopná vodit ten extrémem, protože to dělá svou vaší nohou. A nebo když ne, tak potom máte to v tom uzavřeném prostoru, kde zase nechodí, když řekl děti si hrát, nebo cokoliv jiného, prostě
strašně nesmyslný, aby každý domů byl zvolený do takového zvláštku. Ta zátěž na těch pro přírodu je tam největší a navíc se dobře. Takže asi jich chci vysvětlit. Ty pejskové, které mají své výběry určené, své odbory, které můžou dělat. Teď třeba výstavbou na Povalové, kde se staví další bytové domy, zmizela jedna z lokalit, kde byl různý výběr, kde děti mohly pouštět dráty a sánkovat. A těm pejskařům, pokud teda po nich budeme důsledně vnímat poplatky, tak jim bude to musí něco dávat. Děkujeme za odpovědi. Já si myslím, že to pro nás to zajímalo, hodně skutečně způsobem na nás nebo na vás, co se s tím bude mít dál. My jsme vás zajímavě chtěli prostředit si toho výzkumu informovat o tom, jak skutečně ty platí otázky jsou těch úplně nejposlednějších, vlastně primárně nejdůležitějších lidí, co jsou hodně. Teď chcete ještě nehovat. Čeká nás to nebo krátká otázka a bude závěr. Tak já bych si dovolil ještě k tomu bazénu, protože to tady bylo téma, kterého mě se zdá na jednu stranu, každý, když se baví na veřejnosti, tak to podporuje, pak když přijde na věc, tak to nepodporuje, protože je to nápadný. A já nevím, jak moc tady kolegové jsou zasvěcení do těch čísel, nákladů, provozní, výnosů a podobně, ale zazněla tady pouze jedna cifra, to jsou z pana starosty, že náklady jsou ty provozní, 20 milionů a větší. V tom má vlastně dostat pravdu, provozní náklady jsou 20 milionů zhruba, když vezmeme pro srovnání třeba na pár pohotovicích, ale na druhou stranu tady máme výnos z prodeje vstupného, což činí 16,5-17 milionů. Takže pak se dostáváme na to, že městská část nebo investor majitel to provozuje de facto nějakými 4 miliony ročně. Na druhou stranu mi nepřipadne, že by bylo tak hrozné a při rozpočtu, jaký má městská část výše, si dovedu představit, že jsou to peníze investované velmi dobře, protože ten potenciál toho bazénu, který potažmo je, tak je nejen to, že ta veřejnost, která, když vezmeme Šeské sedliště, sedliště Vinohrady, tak si dovedu představit, že ten bazén byl velmi vytěžovaný, ale na druhou stranu v dopoledních hodinách máme tady plnoškolský zařízení, takže jednoznačně využití pro místní školy i školky, takže zase takový problém bych v tom neviděl. Pan starosta tady zmínil, že v dnešní době získat dotace na výstavbu je de facto jakoby ten možná i nejjednodušší krok, protože těch aspoň do budoucna, co se týče zdroje financování z regionální rady, tak to bude směřovat právě k využití volnočasových aktivit, bude se pouštět už od budování cyklostezek a vinařský rozvoj a takovýhle věci, ale bude to spíše směřovat v tomhle směru, takže tam si myslím, že by ty možnosti určitě byly a opravdu se mi nezdá, že ten provozní náklad dotovaný zhruba 4 miliony a to vychází jenom z toho příkladu toho akvaparku v Kohoutovicích, kde to na druhou stranu je velmi nepovedená stavba, jak už tady zazdělo, a potýkají se tam s velmi stavebními komplikacemi a musí v rámci toho těch nákladů, tak to započítávají i opravy, které by měly být de facto v záruce, ale firma, která to stavila, se k tomu staví, tak jak se staví, takže oni tam mají ještě další opravy řádu milionů, které do toho ještě musí dát ze svého rozpočtu. Takže mně připadne, že to je věc, že to není žádná utopie, ale je to velmi, velmi reálné a je to opravdu na tom, je to dobře spočítáno, dobře nakalkulováno. A druhá věc je, že samozřejmě do budoucna, kdy bazén začal stárnout, tak ty náklady samozřejmě byly vyšší, ale na druhou stranu si dovedu představit, že ta spádová oblast tady té lokality, Líšeň, Vinohrady, Ochoz a tady tyhle další obce, které jsou tímhle směrem, takže by to využití určitě se našlo. Takže mohl to chápat, když se to dobře spočítalo, je to určitě. Jo?
by zajímalo, kde bude stát. Kde má ten pozemek, kam ho postavíme. Tak v tuhle chvíli jsme se bavili o tom, jestli jsme podporovali výstavbu bazénu. A samozřejmě další věc je umístění. A já myslím, že kdybychom hledali, tak bychom možná našli, ale to samozřejmě na to, aby budoucí zastupitelstvo, které tady bude, potenciálně tento problém eventuálně chtělo řešit a zamyslelo se nad tím, jestli možnosti městské části jsou a případně se spojit i z Vinohrady a vím, že byla uvažována kdysi už dříve vybudování velkého akvaparku mezi lokalitě mezi Vinohrady a Líší, tak tam v současné době jsou pozemky, které jsou městské, vázalo není žádné restituce, takže teoreticky tam by se dalo, ale samozřejmě i přímo tady Líší, tak si myslím, že by se možná nějaké místo dalo. Poslední reakce, kde se s panem Zbudecký rozpočet městské části a celá jedna prostředky. Pokud město řekne, že tady postaví nebo kolik vlaze, tak já na rozhodně nebudu vám žádný úkor, budu rád. Ale zopakuji to prostě bazén, třeba oprava na bazén, který je stejí 20 let, tak jenom vzduchotechnika nás to v chvíli stojí 7 milionů na holozo. Prostě bazén je velmi nehetabitelný, nerentabilní, ale pokud město, surový města, by tady měl nějaký dostat bazén, tak určitě, ale pokud se povíme na surový městské části, tak je to prostě takový bazén neexistuje. A je to nová utopie. Prostě mají město, protože má vlastní komplikace, ty bazény různě slučuje do starezu, je to strávky všechno a není to tak jednoznačné. Ale je to určitě na diskuzi a myslím si, že jsou hodně na městské části, to není úplně. A ty práci tě nechci zodpovědět, ale to jsou obce, to není úplně. Je to na velké a dlouhé zamýšlení. Dávala bych do té problematiky bazén na Holcové, protože si myslím, že to je nešťastná stavba, nedobře zrealizovaná a třeba to, proč tam školy nejezdí, možná stálo za to se zeptat těch učitelek, který teď mají jezdit na plavání. Pokud já vím, když byly moje děti menší a jezdilo se plavat, tak na Holcové byla tak nepříjemné ovzduší, tak silně přechorované to ovzduší. To mohlo by taky jeden z odvodů, proč tam učitelky z Marina Jitmana chtěli jezdit a raději je do Mokra, jak si vezměli do Pázaru. A teď už jsi úplně poslední. Yeah.
protože před 8 lety se o to pokusila Jiřina Velkrady, která v těch pozemků možná měla ještě velkou větší vztah, jiný nejenom mnohem větší váhu, než kohokoliv z nás. A přeci jen se s někým z těch majitelů nebyla schopna dohodnout. To, že něco nejde, je pro nás něco. My nevím, že není, že si myslí, že to bude dobrý, že to bude, že bude vstupný prstů a že bude pro nás několik málo týdnů nebo měsíců. Jsem přesvědčen o tom, že když tam bude dobrá týta a dobrá výba, tak se to podaří. Si můžu taky na to. Si teda jenom, abychom to nějakým způsobem na to dostali nějakou odpověď, protože je to opravdu diskutovaný téma. Chceme teda říct, že představa vaší strany je v tom, že bys to chtěla nějakým způsobem zkulturnit tak, aby se tam dalo koupat, pochopil jsem správně. To znamená, že zásah, který provedeme do toho vodního hospodářství, může docela významně ovlivnit živočichy žijící v té říčce. A jenom pro zajímavost je tam struh, říční, lín, anebo taky rak. Ta voda není úplně tak špatná, co se týká životního prostředí, je potřeba si teda položit tu druhou otázku, jestli naše snaha o skulturnění neponičí právě ten biotop a ten životní, to životní prostředí, který tam teďka po x letech se nějakým způsobem vrátilo. To je taková jako, takový otázník nad tou diskuzí, aby jsme mu nějakým způsobem dál posunuli, protože, jak tady zaznělo, nebyla to snaha poprvé, co to chtěli občané někam posunout a jenom zpráva rybářského svazu, který provozuje, nebo respektive se stará o ty ryby, to je dané lokalitě, tak jenom odvezení toho bahna, odbahní těch rybníků, který se hrozně snažili, tak mi bylo řečeno, že se jedná o závadný materiál, to bahno jako takové, a protože není v rámci naší lokality ho kam převést, tak se musí převést mimo lokalitu a na to se stahují zákony, jako kdybyste převážel jakoukoliv nebezpečnou látku, byť je to jenom bahno. Takže tím jsem chtěl jenom říct, že to, co tam je ta diskuze směrem k vám, k vaší straně, tak je samozřejmě velký otázník nad tím, nakolik je to právě reálné. Já jsem rád, že jste řekl tu zásadní věc, že je to velká pro vás výzva, že se toho nebojíte, což je určitě dobře, ale reálně, myslíte, že to je možný z finančních prostředků v současné době, tak jak to tady teďka zaznělo, byť možná z přispění města, myslíte, že to je reálné opravdu takhle to posunout a je to dobře to posunout, ten Mariánský údolí tak, aby jsme se tam i koupali a třeba ovlivnili to životní prostředí? Nemusíte mi odpovídat, je to jenom taková otázka na závěr pro všechny z nás. Děkuju. Já děkuji. Já si myslím, že nám to hlavně od toho viděli, co jako strany chcete podporovat. Teď my nejsme schopní a myslím, že my nejsme schopní, co se tady začne, že příští povede. Ale pro nás je to důležité, to znamená toho, abychom viděli, kterým směrem chcete jít. A je i na nás důležitý zjistit si a to zvážit i reálně daný věc. Takže proto dneska tady jsme podle toho řešit, kdy jde to nejde, to máte pravdu, nemáte pravdu, protože dneska to vůbec nikdo nemůže. Už skoro vyhodně tady hovoříme o vlastně, kde je politiky, kde si potom představuje to, co si představuje.
zapojí prostě do toho, že asi otázka je nás jako lidé, protože jsme se zapojí do takových těch momentálně těch moderních informačních médií dostatečně, že jinak jak víte, že jsme reagovali, nebo že jsem reagoval a přišel jsem, tak myslím, že dokládáme jenom já, co jsme tady dokládali, že jsme teda střízní pro komunikaci do občanů. Děkuji, paní Soborová. Samozřejmě střízenost pro komunikaci, dialog, to je základ diskuze. Do toho ty aspekty právě rodin,
člověk nemá třeba tolik možností přijít na nějakou diskuzi nebo někam něco probírat, zjišťovat si, vyhledávat si ty informace, takže někdy se zdálo velice efektivní pro rodiny vytvořit nějaký podweb nebo podstránku na třeba na webových stránkách nízké části, kde by ty informace byly souhrně přehledně předkládané, aby pokud chci vědět něco o hřištích, o školách, o volném čase, tak nemusela přemýšlet, kde to mám hledat, kde to mám najít, a prostě věděla tady ty informace na jeho a dostanu. Děkuji za poslední odpověď. Teď paní Zubová se nášla to první. Já jsem ještě zapomněla na komise, které jsou zřizovány včera, jak je čemu pravda po podněty občanů, je možné řešit a dále postupovat k řešení. Děkuji, teď tak to. Určitě, se někdo můžu. Můžete. Já jsem tu teda jednak vystupuji základní školu Horníkova, ale zároveň jsem přes 30 let Čankou Líště, takže bych se, nebo nejprve k tomu školství a k té informovanosti, mě napadá, že je dobrý způsob využít školy a školky, kde ti rodiče jsou a kde je obrovská koncentrace právě pro to propojení s informovaností. Teďka zpátky k tomu vlastnímu občanskému, zmínili jste, že součástí rodinné politiky je bezpečnost a nějaká utěšenost prostředí. A já bych ráda znala názor váš a postoj tady zrovna k zastávce Jírova, která je hrozně neutěšená a navíc k prostorům před Albertem, tady hoře, nebo u mateřské školy Puchýřova, které začínají překladat v poslední době úplně bezpečné. Já sama mám večer strach tam chodit na to školu, aby tam se chodili děti vrátit se z kroužku. Přijde mi, že se tam hromadí různé živly, mluvili jste o zvýšení davu závislých výšin. Už tady k tomu prosím. Děkuji. Tak, první bych vzal. Tak, mě je vše, co se týká odchodu, tak podchod Velká Pícha vedení města, kde se vlastně to odbíral od Masovecka, stálo to od úžasných zhruba 280 milionů to tramvaj, jo, a zastávka v podzemí. To, co je podstatné, je, že můj lidé, a přesně už si vzpomenul, ve čtvrtek, na to se nás smlouva, a tady bych chtěl říct za celou radu, dlouhodobě se s tím problémem zabývá. Problém je, že to nepatří ani do dopravního podniku, ani městské části. Tato zastávka má speciální režim a spravuje to odbor dopravy od města města Brna a to Brna musí nějakou jednu znovu. Nicméně, co je potřeba říct, je, že týden ve čtvrtek byla podepsaná smlouva, zastávka bude do jiného režimu, bude tam žaluzie, to znamená žaluzie, to myslím, že se na noc bude zamykat, bude zamykat na jiný trh, dokonce tam budou vrata, které uzavřou tramvaje. Čelení nebo tramvaje, které jezdí poslední noční spoje, tak bude sloužit tato zastávka jako mezidepo, brána se tam Ostrava. Takže v tuto chvíli tam slibovali, protože ví, že jsou komunální volby, slibovali, že to stihnou 10. října, nevím, jestli to stihnou samozřejmě, ale bude to částečně vyřešeno. V zápětí tam bude být uklízení celé této dostávky od dejů z nejde zhorší. S tím, že to nebude to vše předpokládat, tak podnik se zřejmě zvýší zájem o nájem. Takže mám to tyhle ty roviny. Ekonomicky to vychází tak, že mezi depo je výhodnější, než aby tramvaje zajížděly do jednoho, kterých vychází to ekonomicky příznivěji. Tady tohleto dlouhodobá aktivita je radních, tak myslím si, že především a zcela objektivně musím říct, že se o tom zasazoval pan místostarosta zase Vláček, který není, a to se ani podobná tímto. Co se týká té druhé otázky, to znamená té bezpečnosti, tak to je obrovský problém, který jakoby těžší řešit, protože když napíšete na městskou policii, státní policii,
že když to odmítáte, tak my jsme schopni reagovat dočasně. To znamená, že dochází k vyplašování příčných lokalit po nějakou dobu. Pokud má dojít navýšení strážení nebo dalších věcí, tak je to velmi zajímavé, protože se vychází ze statistik. A je to naprosto absurdní, že to tam není některá prevence, ale až následná věc. A líšení a vychází v statistikách poměrně velmi dobře. Takže to není vysvětlení, ale je to vysvětlení, které mě se dostalo od zástupců městské policie, případně státní policie. Je absolutní, ale je to tak. Co se týká městské policie, tak tam došlo k úžasné navýšení 8% strážníků. V roce 2011, to znamená, městská policie navýšila se 12-4. Takže je to také nedostatečné, ale takový bohužel ta situace je taková, státní policie posílila ze 2 na 3. Takže k tomu dochází a s tím, že nevím, jestli tohleto se jakoby zase, tohleto je věc, která je téměř neřešitelná z úrovně své části. Je to, co myslíte, má velitelé městské policie primátor, velitelé státní policie, ten je ministr vnitra, takže velitel. Takže pokud něco takového chcete, tak je to velmi složité. Co se týká přesunu policie, myslím, že městské policie, byly jsme to velké debaty. Tahle ta rada, tohoto zastupitelstvo, schválilo dokonce, nebo vlastně debata, jsme schválili dotace, že by se podpořili z nich obrovení služeb, ať už finančně nebo materiál. Problém je v tom, že dostupnost je dohrad navýše poměrně kvalitní a pokud, proto došlo to navýšení ze 2 na 4, protože pokud by jsme služebná, tak zhruba 4 lidé jsou na 4 provozu držení v té řídící pobelí. Takže oni radši, ani to logické, navýšení kuskáře,